Jak zabránit průjezdům vlaků na návěst zakazující jízdu? Prozkoumáme to. V loňském roce jsme zaznamenali rekordní počet tzv. Podjetých návěstidel. Představíme vám novou rubriku Courák. Takže bílá není bílá. A zavítáme do školy, kde vychovávají nové odborníky pro železnici. No podívejte se, to nám ten rok 2018 pěkně začíná. Měl tady Jura být a není tu. No ale jak já ho znám, tak bude někde na cestách, protože sleduju jeho facebookový profil stejně tak jako vy. No ale když už jsem zmínila rok 2018, tak bych vám chtěla popřát v tom novém roce hodně zdraví, lásku, štěstí, ať se vám prostě daří. No ale pojďme se podívat do Zřečí, kde ten Jura asi bude. Přátelé, někteří z vás poznávají, ale pro ty ostatní stojím před Dopravním muzeem v Lucernu, které se po svém otevření v roce 1959 stalo nejpopulárnějším muzeem ve Švýcarsku. No a my se dneska zaměříme na kolejovou dopravu. Come on. Vítejte u nás v Dopravním muzeu Švýcarska. Jsme nejnavštěvovanějším muzeem v naší zemi. Díky nám máte možnost zažít mobilitu. Mobilitu na železnici, na silnici, ve vzduchu, na vodě, ale také ve vesmíru. Protože vaše diváky zajímá především železnice, pak musím zdůraznit, že disponujeme, jak sami uvidíte, rozsáhlou železniční expozicí, jejíž součástí je nově také model nejdelšího železničního tunelu na světě, Gotthardského úpatního tunelu. Uvidíte, jak probíhala výstavba, jak je v něm řešen provoz a tak dále. Tak si tedy projdeme zajímavé kousky v expozici, které ročně zhlédne přes 500 000 návštěvníků. Toto je nejstarší původní lokomotiva ve Švýcarsku. Jmenuje se Ženeva a v Rakousku jich kolem roku 1858 vyrobili pro SBB 94 kusů. Tato podivná provozuschopná lokomotiva řady H1-2 byla podle amerického vzoru vyrobena v roce 1873 pro první evropskou ozubnicovou železnici vedoucí na vrchol Rigy. Díváte se na ozubnicový parní vůz BHM číslo 9 z roku 1889 pro stoupání až 480 promile. Do roku 1937 jezdil na nejstrmější ozubnicové železnici světa na Pilatus. Elektrickou ozubnicovou lokomotivu Rovancuk z roku 1838, která jezdila na Jungfraubahn, možná znáte z českého Kořenova, kde je v rekonstruované výtopně vystaven jeden z dochovaných exemplářů. A toto je nejsilnější lokomotiva světa řady AE 814 pro vozbu těžkých nákladních vlaků přes Gotthard. Byly vyrobeny v roce 1939 pouze 3 s tím, že nikdy nevyužili pohádkový výkon 8800 kW, protože by utrhli spřáhla předních vagónů. Opomenout nemůžeme legendární řadu švýcarských lokomotiv AE66, kterých bylo v letech 1952 až 1966 vyrobeno 119 kusů. V Dopravním muzeu Švýcarska najdeme i českou stopu. Nádherný jídelní vůz Ringhoferových závodů, který byl vyroben v Praze na Smíchově v roce 1914. Mým nejoblíbenějším exponátem je, myslím, krokodýl. Zeleného krokodýla od Märklina jsem měl dokonce doma jako model. Je to podle mého názoru opravdu zajímavá lokomotiva s vynikající průchodností oblouky. Zajímavostí naší expozice je, že zde ukazujeme nejen minulost a současnost, ale i budoucnost naší kolejové dopravy. Máme zde stará mechanická návěstidla a naproti tomu model Gotthardského úpatního tunelu, kde již nenajdeme žádná návěstidla. Přenos návěstí na stanoviště strojvedoucího zde zajišťuje radiový systém ETCS. Za mnou vidíte nejkratší železniční tunel světa. Jde o fragment Gotthardského úpatního tunelu s originální technologií použitou při jeho výstavbě. Vidíme zde i bílo-žluto-modrou tabulku, která dává pokyny strojvedoucím na tratích bez návěstidel. Muzeum nabízí řadu atraktivních a interaktivních exponátů. Radost pohledět. Můžete tak dopodrobna prozkoumat, jak pracují parní lokomotivy, anebo si vyzkoušet řídit vlaky na různých švýcarských tratích, včetně průjezdu už několikrát zmíněného Gotthardského tunelu moderním vlakem Girono.
Pokud se rozhodnete vyrazit do dopravního muzea Švýcarska, počítejte, že zde strávíte celý den. Kromě železnice je zde také poutová expozice silniční dopravy, kde kromě automobilů, od historických až po současné, vystavují také zajímavé motocykly, jízdní kola, tříkolky, včetně různých simulátorů. Můžete si například vyzkoušet náraz v automobilu v rychlosti 10 km za hodinu. Možná jste poznali, že jsme se přemístili do expozice lodní dopravy, obsahující exponáty od parních pohonů až po skutečné lodě. O patro výš se můžete podívat na vše související s lanovkami, včetně modelů skutečných lanových drah. Zmiňme také expozici letecké či vesmírné dopravy, prostě je toho hodně. A abychom nezapomněli, na své si zde přijdou dokonce i milovníci čokolády. To je taková projížďka historií čokolády. Odkud pochází, kde se dnes pěstují kakaové boby, jak se dopravují do Evropy, jaké jsou technologie zpracování a tak dále. Ale zpět k železnici. Milí příznivci železnice v České republice, přijeďte k nám, objevíte tu fantastickou expozici světa železnic. Vláda Andreje Babiše přišla s plánem, že by studenti a seniori jezdili vlakem zdarma. To by ale podle národního dopravce Českých drah znamenalo skokové zvýšení počtu cestujících, především u dálkové a příměstské dopravy. Budou tedy vlaky předspané k prasknutí? Záleží na tom, jaký bude přesně zvolen model, zda bude ta bezplatná přeprava k dispozici pro cestující po celý den, včetně přepravní špičky, nebo zda tam budou nějaká omezení právě, která budou vylučovat období špičky, tak aby nedocházelo k přeplňování vlaků. Sdružení železničních nákladních dopravců Žesnat jednalo s drážním úřadem, aby se změnil podle nich zastaralý systém výuky a především zkoušek nových strojvedoucích. Chtějí, aby zkoušení probíhalo obdobně jako v autoškolách. Dnes totiž strojvedoucí neznají dopředu otázky. Původní představa je o tom, že se připraví databáze zhruba 5000 otázek, ze které se bude čerpat v jednotlivých zkouškách. Drážní inspekce v roce 2017 evidovala celkem 4655 mimořádných událostí na všech drahách, což je nejvíce za posledních 10 let. V porovnání s rokem 2016 se jedná o nárůst 530 mimořádných událostí. K největšímu nárůstu došlo na dráze tramvajové, kde drážní inspekce zaznamenala především nárůst počtu střetů tramvají s osobou. V těchto případech tam došlo k nárůstu o více než 20%, dále potom došlo k nárůstu mimořádných událostí nedovolené jízdy. A právě reportáž o narůstajícím problému průjezdu vlaků na návěs zakazující jízdu uvidíte hned po rubrice Express. Vrátíme se do předvánočního času. Správa železniční dopravní cesty přichystala pro širokou veřejnost v Hradci Králové, Olomouci a Praze adventy na nádražích. Šlo o flashmob akce, kdy se mezi cestujícími z nenadání za tónu muziky roztančila řada mladých lidí, kteří po bláznivé akci zase zmizeli. Kdo z cestujících měl čas na rozjímání, pak mohl pokračovat v poslechu příjemné muziky. A teď si prozradíme výherce minulé soutěže o trika Pozor vlak. V loňském roce jsme zaznamenali rekordní počet tzv. Podajetých návěstidel, dohromady vlaky a posuny minuli celkem 127 návěstidel, před kterými měli správně zastavit. Tento nárůst je dlouhodobý.
Proč je tomu tak, se můžeme pouze domnívat. Jeden z našich výkladů může být i ten, že strojvůdci nejsou dostatečně odpočatí pro svoji práci. Stačí jedno projetí a může to být nehoda, která bude mít nedozírné následky. To, že při loňských 127 průjezdech vlaků na návěst zakazujících jízdu nikdo neumíral, je velké štěstí. Na obrazovce vidíte počet těchto mimořádných událostí podle jednotlivých dopravců. Podle těchto faktických čísel to vypadá, že nejvíce chybují strojvedoucí Českých drah, ale ono je to trochu jinak. Je třeba si také uvědomit, že České dráhy zde provozují největší počet vlaků a nejedou největší počet kilometrů. Pokud potom přepočítáme ty případy na ty skutečně najezděné kilometry, tak zjistíme, že u Českých drah projedeme návěst stůj zakazující jízdu zhruba 2x až 2,5krát méně často, než je tomu u jiných dopravců. Ale i tak České dráhy dělají různá opatření. Například dříve vlakvedoucí dal signál k odjezdu a strojvedoucí vyjel občas i proti návěsti zakazující jízdu, protože podvědomí pracovalo s informací můžeš jet. A dnes? Dnes je ten nejdůležitější při odjezdu vlaku právě strojvedoucí. Nejdřív se musí vlastně přesvědčit, jestli má u odjezdového návěstidla volno a teprve pak požádá ostatní kolegy na soupravě o uzavření dveří, o to zkontrolovat, zda souprava je v pořádku připravena k odjezdu a teprve, když dostane souhlas od ostatních kolegů ze soupravy, může s tím vlakem se rozjet na trať. Strojvedoucí se nám samozřejmě nepřiznají, co přesně dělali. Oni prostě říkají, že mají těch povinností hodně a že návěstidlo přehlédli, případně naprosto s klidem vypoví, že si mysleli, že tam svítí zelená, přitom je tam červená. Prostě zkouší cokoliv. Federace strojvůdců pochopitelně strojvedoucí brání s tím, že za zvýšeným počtem průjezdů návěstidel zakazujících jízdu stojí dva neoddiskutovatelné důvody. Jeden je, že se vlastně je potřeba rychle doplnit stavy strojvedoucích, takže se to dělá i za cenu toho, že se vlastně zkracují ty doby toho jízdního zácviku. Slova prezidenta Federace strojvůdců Drážní inspekce potvrzuje ve formě čísel. Z dlouhodobých statistik vyplývá, že nejčastější chybu udělá strojvedoucí, který má méně než 5 let praxe. Druhou záležitostí je to, že vlastně díky tomu, že strojvedoucí je nedostatek, tak vlastně stoupá potřeba přesčasové práce a z toho důvodu vlastně dochází k tomu, že ta regenerace sil zaměstnanců mezi těma směnama je kratší, než by bylo ideální. V tomto případě ale odpovědné úřady zjistily, že někteří strojvedoucí jezdí hned u několika dopravců. Nedodržují tak předepsané doby odpočinku a k průšvihu je jen kousíček. Proto vznikl monitorovací systém dle čísel licencí strojvedoucích. Tyto údaje bude mít k dispozici Drážní úřad, který tady potom bude moct kontrolovat, jestli strojvůdci dodrželi ty zákonné limity mezi odpracovanými směnami a jestli měli dostatečný čas na odpočinek. Od tohoto kroku si mimo jiné slibujeme i to, že by ten počet projetí návěstidel mohl klesat. Co ale s případy, kdy za projetím návěstidla nestojí únava, jen pouhé nevěnování se svým povinnostem, jako v roce 2011 u odbočky Odra, kde strojvedoucí posílal soukromou SMS zprávu ze služebního mobilu a tak to dopadlo. Samozřejmě tato zabezpečovací zařízení existují, je to například systém ETCS, který je drahý, ostatní systémy sice jsou také, ale nemohou se budovat již na celostátních drahách, proto my můžeme doporučovat pouze budování systému ETCS. To znamená, v momentě, kdy by došlo k evidentní ztrátě kontroly nad vlakem, tak by ten systém automaticky vlak zastavil. Ovšem ta implementace je zatím postupná a je to otázka spíše několika příštích let. V současné době není ETCS alfa omegou a jakousi kouzlem na to, že se všechno hned změní, jak se někteří bohužel lidé, kteří rozhodují, myslí. Není to pravda. Do doby, než budou všechna vozidla vybavena, než budou všechny ty hlavní tratě vybaveny, tak pořád tady budou rizika, že k projetí návěstidel z dopady dojde. Nehledě na to, že zdaleka ne všechny naše tratě budou systémem ETCS vybaveny. Takže tam samozřejmě je to otázka v současné době plně fungujících národních systémů. A to je liniový vlakový zabezpečovač, doplněný systémem AVV, který v současné době umí funkci
zastavení před návěstidlem zakazujícím jízdu. Bohužel naši dopravci o tu funkci na lokomotivách nemají zájem. A mimochodem, víte, že oproti starému rádiovému systému tím novým, tedy interoperabilním GSM-R, neumíme zastavit ohrožené vlaky adresným či generálním stopem? Zde odborníci doporučují doplnění této ryze české funkce i za cenu, že v krizové situaci zastavíme pouze vlaky tažené českými lokomotivami. Generální či adresný stop totiž nevyužívají pouze dopravní zaměstnanci, ale také funkce VNPN, výstraha při nedovoleném projetí návěstidla, která bez zásahu člověka dokáže při projetí návěstidla zastavit všechny ohrožené vlaky. A i kdybychom uvedli vše, co jsme doposud zmínili, do 100% stavu, pořád bude zbývat dost průjezdu vlaků na návěst zakazujících jízdu. Jak je to možné? Žádný systém neumí zabránit projetí návěstidla posunujícího dílu. Ani ETCS, ani AVV, ani vlakový zabezpečovač, ani radioblok, ani nic. Tady pomůže jen svědomitost strojvedoucích, pravidelná školení, ideálně na trenažérech, využívání moderní techniky, jako jsou tablety, kde si strojvedoucí před posudem osvěží, jak aktuálně vypadá ta která konkrétní stanice a tak dále. Závěrem dodejme, že Ministerstvo dopravy je znepokojeno nárůstem průjezdu vlaku na návěst zakazující jízdu a tak s odpovědnými orgány a odborníky hledají řešení. Snad ho najdou dříve, než dojde k fatálnímu neštěstí. Ahoj, vítejte v nové rubrice Courák. Courák je seriál, který bude mapovat hezká železniční nádraží a tentokrát se nacházíme v Rynolticích. Tak se pojďme podívat, co nám Rynoltice krásného ukážou. A možná to budou krásný tipy třeba na váš výlet. Já bych řekl, že Rynoltice jsou jednou ze vstupních bran Lužických hor. Lužické hory, najdete v nich spoustu přírodních zajímavostí a jednou z nich na našem území jsou bílé kameny, kterým se říká i sloní skály, protože zdáli vypadají jako pozadí slonů. To je velmi frekventovaný a velmi navštěvovaný místo nebo turistický cíl. Bylo to tady fakt super, ale jako bílý tady je pouze sníh kolem mě. Takže bílá není bílá. Jedno z míst, kterého si nejvíc vážíme, je místní nádraží. Vyhrálo v roce 2013 nejkrásnější nádraží roku. A jsme moc rádi, že se nám daří spolupracovat s paní Květou Slabou a jejím manželem, kteří se o nádraží moc hezky starají. Já, když jsem sem přišla v těch 80. letech, tak jsem trošku úžasla nad velkou péčí tehdejších železničářů. Je pravda, že v Rynolticích tenkrát byli 2 vyhybkáři, výpravčí, náčelník, staniční dělník. Tady to bylo rozkvetlé, paní vyhybkářky z domova nosily kytičky, pečovalo se o to. Dál z těch zajímavostí bych asi řekl, že to je například místní kostel svaté Barbory. Ty jo, tady u kostela mají nádherný černý prase a kozel tady je. No ty seš fešák, ahoj. To je nejhodnější zvířat. Já to strašně nemám ráda tady to, ježiš. Ale je to hezký. Tam to ráno najdu. Ahoj, Bobíčku. Písnička Generál Laudon jede skrz vesnici vznikla taky v Rynolticích, protože tady byl generál Laudon 3 dny ubytován. No, historici prominou, oni mi to popírají, ale my tomu věříme. Konečně dobrý jídlo, nebo jídlo po celém dnu. Ještě dobrou chuť. A na zdraví železniční rodinu. No a co říci na závěr? Za chviličku nám to jede, takže já nemám moc času. Nicméně, viděli jsme toho spousta. Pokud i vy máte nějaký tipy na krásná nádraží, na nějaké zajímavosti, neváhejte a zasílejte nám, protože my se s Courákem přijdeme rádi podívat. Vítám vás na střední odborné škole informatiky, poštovnictví a finančnictví v Brně na Čichnové.
Mimo jiné se zde nachází obor, který se zabývá železniční tematikou a zabezpečovacím zařízením. Jedná se o obor, který řeší zabezpečovací zařízení nejenom na železnici, ale i v ostatních oborech, jako je tramvajová a kolejová doprava, silniční doprava a doprava letecká. Střední škola informatiky, poštovnictví a finančnictví v Brně je nástupcem oboru mechanik sdělovací a zabezpečovací techniky legendárního středního odborného učiliště železničního na brněnské Leninově ulici, kterým si prošly tisíce současných provozních zaměstnanců, kteří se starají o bezpečnost a provozuschopnost železniční sítě. Včera jsme se naučili zapojovat relé, dneska si provedeme teda konkrétní zapojení relového blikače, který se používá například na přejezdech a v relové části při obsluze na tlačicích. Podívejme se na 2 učební obory určené pro železnici. Mechanik zabezpečovacího zařízení, jde o 4leté studium zakončené maturitní zkouškou, a elektromechanik, což je 3leté studium s výučním listem. Žáci se zde učí od začátku zabezpečovací techniky, to znamená od jednoduchých zámků až po složité počítačové systémy, které dnes zabezpečují dopravu a ve kterém je budoucnost zabezpečení dopravy. Mimochodem, počítačové systémy budou střední škole informatiky, poštovnictví a finančnictví Brno vévodit. Letos totiž v areálu vybudují kybernetické centrum, v rámci nějž se budou žáci například učit, jak zabránit napadení řídících a dohledových systémů na železnici hackery. Ale učí se také ukončovat vodiče, pracovat s kabely, jak metalickými, tak světlovodnými. Učí se také plošné spoje, jejich návrh, výrobu a zapojují jednoduchá i složitější zařízení, které jsou částmi složitějších celků. Takže nyní vám ukážu, jak ten autoblok funguje prakticky. Návěstidla v základní poloze jsou na návěst volno. Jakmile vlak zajede za návěstidlo, svojí nápravou zkratuje kolejnice a zařízení na to reaguje tak, že spadne návěstidlo na návěst stůj. Vlak nám jede oddílem a v momentě, kdy přijede za další návěstidlo, opět toto návěstidlo změní na znak na návěst stůj a před ním se objeví návěst výstraha, to znamená žluté světlo. Pak pokračuje vlak dalším oddílem a až teprve dojede za další oddíl, tak to změní znak na návěst stůj, na návěstidle před ním je návěst výstraha a na začátku máme už opět návěst volno. Výuka probíhá jednak v teoretických učebnách, tak jak v klasické škole, ale máme k dispozici také 3 dopravní sály, kde je technika, která slouží v reálné železnici a v reálné dopravě. Máme taky jeden sál, který je zaměřen na sdělovací techniku, takže vše se učí podle skutečnosti a tak, jak je v reále. Jednotlivá zařízení jsou vybavená stanovišti, kde lze simulovat poruchy a tak navodit vlastně skutečnou situaci v dopravě, aby žáci si s touto situací poradili. Tady se vlastně jezdí jako v realitě, akorát my to tady bereme spíš z té technické stránky než z té dopravní, takže tady nepíšeme třeba takové věci, jak je dopravní deník, ale učíme se to ovládat, a protože to musíme umět ovládat, aby jsme to dokázali třeba spravit, kdyby byla nějaká ta porucha. Baví vás doprava? Zvláště pak železnice a právě končíte základní školu a přemýšlíte kam dál? Pak si určitě jako jednu z možností zapište střední školu informatiky, poštovnictví a finančnictví Brno. Doprava má totiž, přátelé, jednoznačně budoucnost. Já si myslím, že mi škola dává nějakou jistotu budoucího zaměstnání a povolání, budoucího uplatnění a můžu v úvozovkách, když to tak řeknu, klidně spát. Po skončení studia jsem dostal nabídku ze SŽDC, kde vlastně jsem dostal stipendium a potom k němu půjděla zabezpečovací technika. Toto stipendium mi umožňuje dále studovat na vysoké škole, což je pro mě velké plus. Ano, největší projekt v Evropě a jeden z největších na světě. Buduje se rozsáhlá železniční síť. Podzemní dráha. Osobní i nákladní nádraží. Celý systém zabezpečovacího zařízení. Přístav. Dálnice. Mosty. Letiště. Továrny. Nejmodernější obytné domy. Budují se parky.
Usnesení vlády z roku 1960 stanovilo koncepci přestavby železničního uzlu Praha. Ale dneska o skutečnou Prahu nepůjde, dnes uvidíme stavbu modelového kolejiště. Přenesme se proto do prostor lokomotivního depa Praha Střed, předtím i později Praha Masarykovo. Stavba bude největším modelovým kolejištěm s rozchodem 16,5 mm v socialistických státech a jedním z největších na světě. Řeknete model hračka. Ale tento model není vymyšleným romantickým projektem v ideálním terénu. Ve 2/3 modelu bude věrná kopie skutečného prostředí a bude zde řešena dopravní situace v Praze tak, jak se její budoucí uspořádání zrodilo v návrzích pracovníků projektových ústavů a jak bude skutečně řešena. Další zvláštností je to, že modeláři budující tuto stavbu nejsou pouzí amatéři v oboru dopravy, ale skuteční odborníci, kteří jindy tytéž úkoly, jako v modelu, řeší ve skutečnosti. Odborníci stavaři se věnují stavbě. Specialisté sdělovací a zabezpečovací techniky připravují síť ovládání a řízení modelu. Hlavním investorem je Ústřední dům dopravní techniky v Praze. Model musí být výtvarně dokonalý. Jeho posláním je působit na děti. Náš model představuje položení 175 metrů kolejí, 22 automatických návěstidel, 46 výměn, stavbu a umístění 10 mostů, zhotovení 60 domů a různých objektů, zapojení více než 2000 metrů tenkých drátů, zhotovení a umístění 500 000 stromů a keřů a úpravu 40 plošných metrů terénu. Fungující model je nutno rozebrat a po dílech dopravit na místo konečného určení. Tato operace vyžaduje nesmírnou citlivost, neboť vše, co bylo pečlivě smontováno a jemně vypracováno, musí být převáženo co nejopatrněji. Je zapotřebí vynaložit i značné fyzické úsilí, vždyť jediný díl panelu váží po dokončení 250 kg a model je sestaven z 8 panelů. Nákladní auto opouští prostory depa a směřuje na Pražský hrad. Zde byla od roku 1959 plánována přestavba a dobové expozice. Z nich byl dokončen v areálu nejvyššího purkrabství Dům československých dětí, slavnostně otevřený 5. října 1963. Jeho 22 místností a sálů bylo přístupných pouze dětem od 6 do 14 let, pro které tým pracovníků připravoval program. Ve dne a mnohdy i v noci dokončuje skupina pracovníků stavbu modelu v prostorech Domu československých dětí na Pražském hradě. Krajinou, nad kterou se jako obři ještě sklánějí tvůrci tohoto dětského snu, se už řítí rychlíky a projíždějí nákladní vlaky na zkušebních jízdách. Mezi 1000 a 10 000 pražských obchodů je jedna prodejna, která přitahuje všechny malé, ale i bezpočet dospělých jako silný magnet. Tento kouzelný obchod najdete v třídě na Příkopě. Prodejna železničních modelů nabízí tolik krásných věcí. Jsou zde staré i moderní lokomotivy, desítky druhů vagónů, návěstidla, výhybky a vše, co pro železniční modeláře vyrábí továrna Pico v Německé demokratické republice. Nikdo z dospělých si nedokáže představit to, co vidí ve výkladní skříni dětské zářící oči. Zde se rodí sny. Sny o železnici. Dnes je v těchto místech, kde začíná pasáž budovy České národní banky, banka. Ale firma Pico z Durynského Zvanebergu, vyrábějící tehdy modelovou železnici velikosti H0, existuje dodnes. Ale ani ten nejsmělejší dětský sen, plný fantazie, nedokáže vykouzlit tak dokonalou krajinu s železnicí, podzemní drahou, přístavem, dálnicí a sítí silnic, přejezdy, nadjezdy a tunely, fungujícími výhybkami. Ano, je to hračka dokonalá, ale je to víc než pouhá hračka. Takový model, před jakým zde stojí děvčátko ze Slovenska vedle chlapce z Holandska a skupiny pionýrů z Chebu, je jako ostrý drápek, který se chytí dětského srdce a v mnoha případech je už nepustí.
Kolik mladých modelářů a milovníků vláčků už zatoužilo při hře ovládat všechna tato zařízení ve skutečnosti. Co se stalo s tímto modelovým kolejištěm, nevíme. V 80. letech byl již v provozu jeho nástupce. Dům československých dětí zanikl v roce 1990. Odtud je už jen krok do skutečnosti, do dopravních škol a odborných učilišť. Dnes ještě stojí s široce rozevřenýma očima nad modelem, ale zítra mnohé z nich potkáme na zodpovědných místech naší dopravy. Z ilustračních záběrů trati Praha-Libeň-Kolín si můžeme udělat představu o složení vlaků začátkem 60. let 20. století. Zahlédnout jste mohli také ovládací pult relového zabezpečovacího zařízení v Poříčanech. A právě do Poříčan, a nejen tam, se příště podíváme. To, že na nádraží potkáte vlaky, je samozřejmě normální, ale setkání s populářským vlakem nás při natáčení ve švýcarském Curychu hodně rozveselilo. Jako Juro, sněhu se ještě teď, bylo to výborný v tom Švýcarsku. Hele, a bylo to jednoduché, vzal jsem mobilní telefon a paní Poplářová byla natočená do magazínu Pozor vlak. No, ale my jsme v závěru a nemáme čas, takže Jura určitě má pro nás soutěžní otázku. Hrajeme o 3 trika magazínu Pozor vlak a ptáme se na otázku, ve kterém roce byly Rynoltice z nové rubriky Courák vyhlášeny nádražím roku. No a pokud znáte odpověď, tak ji odesílejte do 15. února 2018 na adresy uvedené na obrazovce. No a my se loučíme, nebo ne? Ne, ještě prozradíme, že příští vydání magazínu Pozor vlak bude hodně zahraniční. A bude o Švýcarsku. A více už neprozradíme. Mějte se krásně a železnici zdar! Přátelé, mnozí z vás poznávají, ale pro ty ostatní stojím před dopravním muzeem. No a co říci na závěr? Jak vidíte... Ty jsi mě přišel takhle přivítat. Ahoj, ahoj. Ty jsi takovej mazl, vidíte to? Takovej krásný mazlík. No ahoj. Ty jsi chtěl se asi pochovat. Ahoj, tak pojď pozdravíme z rubriky Courák. To je pěkný mouráček a my zdravíme z rubriky Courák. Jak vidíte, kolik toho můžete tady potkat.